Jděte ještě dál v boji proti nedokonalostem, rozšířeným pórům a lesku pleti. Vyši přináší nový Normaderm Triactive, inspirovaný dermatologickým peelingem. Redukuje nedokonalosti, zmatňuje a hydratuje. Trojí účinek v jediné péči. Zdravější vzhled pleti za 7 dní. Normaderm Triactive proti nedokonalostem pleti. Nyní také v novém balení za méně než 250 Kč.